Milí posluchači, vítejte u Přiměřeně perfektního podcastu. Dneska s Evou Šupej-Kostolanskou, kterou představím za chvíli, protože jsem se ještě nepředstavila já. Promiň, Evi. Já jsem Kateřina Benáčková, jsem koučka, krotitelka perfekcionismu a dělám pro vás ten podcast jako takovou knihovnu laskavosti a know-how o perfekcionismu. Proto jsem dneska pozvala Evu, která je psycholožka, je právnička, psychoterapeutka a koučka. A dneska se budeme bavit o tématu, kterému se sama hodně věnuje, a to je duševní zdraví právníků. Mm-hmm. Protože je to podcast pro perfekcionisty, tak se nabízí, že asi součást toho bude i nějaké povídání o perfekcionismu. Mm-hmm. Mohla bys to nějak jako uvést, v čem je to specifický, to duševní zdraví právníků? Mm-hmm. Nebo jak bys do toho tak chtěla jako vplout? No, to je dobrá otázka, to dostávám vlastně docela často, proč zrovna právníci a v čem jsou vlastně tak jiní. Tak speciální. Speciální, že prostě zrovna tam řeším to duševní zdraví. Já na to asi hledala sama odpověď. Vlastně já jsem to začala řešit už fakt jako, když jsem studovala psychologii, protože je to poměrně osobní téma. Kromě toho, že jsem vlastně právník. Já jsem napřed vystudovala právnickou fakultu, končila jsem právnickou fakultu a nějak jsem v sobě tušila, že nechci dělat jenom právo, takže jsem vlastně skončila práva, začala pracovat jako právník a do toho začala studovat psychologii. A tím pádem se nabízelo, že jsem byla pořád vlastně v tom prostředí a všímala si věcí, které mě tam pomáhají nebo naopak mě štvou a tak. A vlastně měla jsem k tomu tu teorii tenkrát. A proč je to extrémně osobní téma v něčem, je i to, že vlastně celá moje rodina je právnická. Jako moje máma je právník, můj praděda byl právník už, toho jsem bohužel už nezažila, ale prostě jakmile je jednou v rodině právník, tak mi přijde, že to tam jako zanechává určitý vibe. A vlastně můj manžel je právník a jeho máma, moje tchýně, je taky právnička. Takže my jsme opravdu jako prosycení právem. A samozřejmě plno mých přátel je právníků, protože prostě z fakulty jsem si naštěstí dokázala vzít i kromě studia i to dobré, ty sociální vazby a tak. Takže se samozřejmě o tom právu bavíme, kolegové byli právníci. Takže jsem vnímala, že je tam něco, co mě chybí, o čem bych ráda jako mluvila. A začala jsem o tom duševním zdraví hodně jako s kolegy mluvit, i vlastně doma hodně mluvit. A zjistila jsem, že ne vždycky jako to ty lidi chápou, anebo jsou hrozně překvapení. Jo? Jakože já jsem školila duševní zdraví pro nevypust duši. A tenkrát, to už možná bude 10 let, snad ne, nebo jo. Tak mně přišlo, že právě to začalo hodně rezonovat, to duševní zdraví, že fakt, co jsme řekli, tak tam lidé zažívali takový aha momenty nebo pocit takový normalizace. A teď tenhle pocit často mívám u právníků, jo? Že mám pocit, že se to trochu posunulo, to vnímání duševního zdraví, ale jakože u právníků je to pořád trošku stigmatizovaný téma. Jo, že fakt tam se o tom moc jako nemluví, anebo teď už mám pocit, že se o tom začíná víc mluvit, ale vlastně pořád to pro mnoho právníků může být hodně citlivý a vlastně vnímám, když se o tom bavím třeba i se studenty práv, takže je to nějaký trošku stigma nebo takový jako rovnítko, hele, potřebuješ jít na terapii, to znamená, že je to nějaká slabost. Jo, tam je to hodně, měm pocit, že to je hodně pořád žitý a vlastně to právnický prostředí, ta bublina, mám pocit, že je tím hodně jako nasycená. Jo? Vnímám, že se to hodně mění, ale pořád je to tam dost, že fakt je tam pořád prostor na to tam něco o tom říkat, vykládat a vlastně se na to zaměřit a zjistit, v čem je to vlastně specifický. A myslím si, že to je i ta odpověď na tvoji otázku v širším, co teďka jsem se rozpovídala, že to specifické prostředí
vytváří specifické podmínky na to, jak se tam cítíme, jak pracujeme, jaký duševní zdraví tam jako máme. A je to určitě, jako pokud mluvíme o tom prostředí, tak je to často hodně výkonový prostředí, je to hodně osamělý povolání. To byl jeden z takových fakt aha momentů při tom studiu duševního zdraví právníků, že fakt ty specifické nároky na tu profesi způsobují, že se cítí člověk hodně sám. A když jsem se dívala i na ty různé studie, a oni už jsou studie fakt jako na to právnický duševní zdraví, tak opravdu jako u těch právníků je to duševní zdraví trošku jinde, než jako je normální populace. Jo, že je tam mnohem větší predispozice nebo jako víc lidí s depresemi, jo, nebo prostě co trpí depresemi, úzkostmi, třeba i jako vlastně mají fakt zhoršený duševní zdraví, mnohem větší úroveň stresu, jo, což někdo teďka řekne, ježiš, ale tak to znám plno profesí, co to tak mají stejně, že jo. A ano, jasně, ale vlastně fakt to právo je specifický v tom, těmi nároky jako na to přemýšlení, ratio, výkonem, na práci s chybou, jo, což jako, je jako fakt jako taky důležitá věc, že když píšu podání, jsem na soudě nebo prostě v advokaci, tak fakt jako tam se moc jako chyby nepřipouští, což je jako naprosto logický, ale potřebuji s tím tak jako pracovat, když už mluvíme o tom perfekcionismu. Takže ano, jako ty studie ukazují, že je to prostě specifický, že je tam potřeba možná se na to jako zaměřit. A když o tom se bavím i s právníky, tak často vnímají, že pochopit to, co zažívají, často může jenom jiný právník. Jo? Což vlastně mě zase dávalo velký smysl, že to je to místo, kde já se můžu na to nějak zaměřit, protože mám vzdělání jak z práva a zkušenosti poměrně dlouhý, tak i s tou psychologií, terapií a všem kolem. Takže proto tohleto a dává mi to velký smysl. No. Fú, jo. No. Hustý, tak jo, tak už jsi řekla všechno. Takže můžu to ukončit. Nashledanou. Ne. Hustý. Co mě jako napadlo, já to tak projdu, tady ten úvod, tak postupně a doptám se na nějaké věci, jestli můžu, které mě jako zaujaly. První co, je taková jako osobní otázka, jestli jako nechceš, tak neodpovídej, a to je vlastně jako proč začala studovat tu psychologii, nebo jako co tě k tomu jako právničku, co vystudovala práva, jako přivedlo, že jsi chtěla ještě vystudovat psychologii? Jo. No, taková moje cheesy věc, co někdy říkám, je, že jsem vystudovala psychologii, abych mohla dělat právo. Jo? To s tím trošku souvisí, že prostě mně přišlo tak těžký být jenom v tom právu, v tom prostředí, že jsem potřebovala něco, abych jako měla ty nástroje, techniky a tak. Což jsem úplně v té psychologii jako nedostala, protože tam, jako tam bylo hodně statistiky a těchto věcí. Zjistila jsem, že to je fakt vědní obor a fakt jsem tam jako po večerech, když jsem nepracovala, tak jsem po večerech počítala statistiky a učila se metodologie a tak. Ale co mě k tomu fakt jako přivedlo, bylo, že jsem tam vždycky měla velký zaujetí pro to pochopit sebe, pochopit ostatní. Věděla jsem, že nějaká moje silná stránka je asi empatie a zároveň i nějaký ty moje vnitřní monology, jo? Jakože nějak fakt jsem jako se snažila pochopit sama sebe víc. A samozřejmě jsem v té době chodila i jako na terapie a nějak jako tady tohle kombinací jsem si říkala, tyjo, ta psychologie by mě fakt asi jako bavila. A bylo to první, co mě jako napadlo po těch právech, že si říkám, tyjo, tak asi bych to chtěla zkusit. A je pravda, ještě když se mě takhle ptáš osobně, tak já jsem byla na Erasmu s právem, jo? Byla jsem v Německu a potkala jsem tam pár Italů a jeden z nich studoval psychologii. A já jsem mu strašně záviděla. Já jsem říkala, tyjo, to musí být strašně super. A tam jsem měla fakt jako aha moment, že i opravdu jako závist může vést ke krásným výsledkům, protože jsem si říkala, tyjo, a tak proč já mu teda jako závidím, jo, takhle moc. A tak jsem si říkala, no, tak to asi znamená, že to fakt chci.
A tak jsem to teda fakt jako dotáhla a začala jsem se fakt jako po státnicích učit rychle na SCIA a na TSPčka. No, připadala jsem si jako blázen trošku, jo, fakt jako ty SCIA jet. Ty SCIA jsou pro mě hrozně jako těžký, jo. Tam jedna chyba už se člověk nedostane nikam. Takže jo, ale vlastně to mě jenom utvrdilo v tom, že to fakt asi chci, jo, když jsem ochotná začít někde pracovat a ještě do toho řešit SCIA a že jsem to dotáhla, to studium, jo. To si fakt myslím, že to bylo fakt takový utvrzení v tom, že to chci, protože to byl fakt podle mě kolem těch 25 jsem se hledala. Já jsem nevěděla, co chci dělat, jo, ani v tom právu. Že jako někdo má jasnou tu cestu, chci být advokát, chci být soudce a vlastně to bylo opravdu takové jako pro mě, já vlastně nevím moc, co teďka s tím právem, takže já jsem byla hodně ve veřejné správě, i daně jsem řešila a pak jsem se tak jako různě stěhovala, koketovala se zdravotnictvím a tak, ale vlastně teď jsem v místě, kde vím, že potřebuji řešit i vztahy s lidmi, emoce a tak. A zároveň vlastně mě moc baví analytická část toho práva. Nebo fakt jako vymýšlet věci, psát i ty smlouvy. A já jsem potom teda zakotvila na Nejvyšším správním soudě na oddělení analytiky a do dokumentace. Mě fakt bavilo dělat jako nějaký studie a vyloženě jako analýzy toho, jak je to v jiných jako státech, jak se ty věci řeší. To je jako něco, co mě na tom právu moc jako baví. Takže jako kombinovat je to náročná disciplína, ale vlastně takhle jsem měla pocit, že to je úplný a že to je nějaký správný směr. Nějaká důvěra v to. A věnuješ se pořád jako aktivně i tomu právu, nebo už seš jako spíš u té psychoterapie, psychologie? No, teď jsem aktivní matka hlavně. No, to je pravda, vidíš to. No, jakože teď fakt... A ještě k tomu, jakoby, aby toho nebylo málo. No, tak ne, tak to je takový přirozená součást života, že jo, ale teď vlastně skončila jsem na Nejvyšším správním soudě kvůli tomu, že jsem teda máma a díky té flexibilitě, té psychoterapie, teď jsem hlavně máma a terapeutuju. Mám teda svoji psychoterapeutickou praxi, plus teda s holkama, mámama, psycholožkama a jsme založili Mamahood Brno a tam se teda snažíme nějak jako vytvářet komunitu, mluvit o duševním zdraví, wellbeingu hlavně maminek, aby jsme mohli růst všechny spolu. Takže to je takový jako zase něco spíš psychologického než právnického, takže to je teďka nějak, kde se pohybuju. Ale ještě vlastně s Kačkou Končekovou, to je právnička, tak s tou děláme ženský kruhy pro právničky. Takže tam se to taky jako kdyby tak jako stýká dohromady, že tam můžu být trošku víc ta právnička i ta psycholožka a vlastně vytvářet nějaký prostor pro sdílení. Tak to je jako úplně vlastně skvělá, smysluplná věc, která se nám teďka daří. No. Jo, to je super. Já jsem z toho i všimla tady ty vaší aktivity. Přijde mi to super, škoda, že jsem právnička. Sakra. A tak ono bude i pro jiný profese. Kruh pro kouče. Jo, tak to by bylo super. Pro koučky. Napadá mě, když jsi vlastně říkala, že ta psychologie, studium psychologie pro tebe mělo být i nějaký nástroj, jak zvládat to právo, tak by mě zajímalo, jaký teda aspekty té práce nebo duševního zdraví, který mělo vazbu na tu práci, tak pro tebe bylo jako problematický, jako jestli to chceš sdílet, nebo jsi s tím v pohodě. Asi jo. Mně vlastně přišlo náročný, a teď se musím znova zamyslet, jo. Ale vlastně myslím si, že jedna z věcí, která mi přišla náročná, byla, že tam byl hodně jako tlak na výkon. Jo, a to je moje Achillova pata. Já i mám pocit, že prostě, když po mně někdo chce výkon, tak já jsem schopna se fakt jako zatnout a jet přes cokoliv, jo, i přes to, že mi už není dobře a tak, já prostě fakt jsem schopna jet jako 24/7. A je to něco, co je super, ale zároveň to bylo něco, co jsem si potřebovala trošku víc jako ošahat, co to teda znamená. A vím, že tenkrát jsem opravdu šla hodně po těch diagnózách nebo prostě po tom psychologickým, co to je, kde se to ve mně bere, to jsem na to byla hodně zvědavá.
A zároveň doteďka si pamatuju, že mě zajímala jako pozitivní psychologie, že už jako v prváku jsem šla do té knihovny a vytáhla jsem si knihy Martina Seligmana, který je fakt jako takovej guru té pozitivní psychologie. Já jsem hrozně šla po tom smyslu. Jo, že cítím, a doteďka to jako kdyby tak mám, že je to pro mě hodně důležité, že to, co dělám, mi musí dávat velký smysl a musí mi to jako kdyby ladit s tou mojí osobností. A to jsem tam hodně hledala, že to právo dokáže být přesně osamělé, chce po mně hodně intenzivní racionální výkon, jo, že fakt ty moje první zaměstnání byly vlastně většina z nich, jo, že sedneš za ten počítač, pročteš si ten spis a musíš z toho napsat buď rozhodnutí, rozsudek, jo, že fakt je to hodně racionální, jakože fakt zapínáš ten mozek. A člověk je z toho hodně unavený, bych řekla, a nevydrží u toho prostě 8 hodin v kuse, jo, a to jsem si tam taky hledala, jo? Co to teda znamená, jakože jak moc teda je to špatně, nebo se flákám, jo, prokrastinuju, jo, to jsem si tam fakt jako pojmenovávala a až pak jsem zjistila, hele, jakože mně funguje, že v kuse sedím 1-2 hodiny, když se fakt jako ponořím a pak potřebuji taky nějakou přestávku, zkoušela jsem si i nějaký techniky, jo, ale vlastně to jsem v tom hodně hledala, kdy je tam i takovej ten jako lidský rozměr, jo, protože to dokáže být fakt jako hodně racionální a ten smysl, jo, že zrovna v té veřejné správě to bylo hodně jako markantní, jo, jakože super, tak smysl je co nejvíc čeječek, jako čísel jednacích, jo, jakože prostě odpinknout, jo, to je taky specifikum. A kde je tam teda ten smysl, jo? Kde já tam můžu najít ten smysl. Tak ten smysl jsem si tam našla jako v tom, že prostě nad těma věcmi jsem přemýšlela, mohla jsem víc se rozvíjet, ale stejně jsem jako po roce prostě odešla jinam, jo? Protože jsem ho tam jako úplně neviděla. A potom vlastně po tom hledání smyslu jsem vlastně šla ve všech těch mých zaměstnáních a nakonec podle mě ten největší radosti mi dělaly přesně i ty lidský interakce, budování nějakého týmu, to mě moc bavilo, nebo vlastně přinášení inovací. To tenkrát bylo třeba na krajském úřadě, mám pocit, že se to tam dařilo fakt jako přinášet nějaký pohled i jako nejen právničky, ale i psycholožky. Jo? Tak vlastně nakonec stejně ten největší smysl jsem vždycky viděla v tom, že se to tam tak nějak jako propojí. Jo? Ale tohle je něco, co jsem si vlastně hledala a není to jenom teda specifický někdy pro to právo, jo? Že ten smysl si myslím, že to je ultimátní pro nás, pro všechny, ale v tom právu je to hodně to, že seš hodně u počítače, hodně píšeš, hodně intenzivně prostě jako makáš, jo? Že fakt, myslím si, že v některých profesích si člověk nedokáže představit, že ideálně ten náplň práce je, že fakt jako 8 hodin načítáte, něco analyticky hodnotíte a ještě to píšete. Jo? Že fakt jako napsat rozsudek je náročný a fakt ten rozsudek píšete třeba klidně i 14 dní. Jo? Takže prostě, že to je fakt, jako kdybyste permanentně psali diplomky. Jo? Nebo jo, když bych to mohla fakt přirovnat něčemu, že to je hodně intenzivní pořád nějaký psaní textů, jo? Což je třeba možná i ve vědě hodně, ale vlastně v tom právu je tam ještě takovej ten další rozměr, jakože řeším většinou reální nějaký případy. Buď je to jako daně, jo, což není až tak reálný, ale vlastně je to něco reálný, má to dopad na ty lidi, o kterých rozhoduju. Nebo jako pak jsou jako fakt specifické oblasti, jako třeba i advokaci, on je to hodně, jako právo, právníků můžeš mít. Jo, každý dělá něco úplně jiného, ale vlastně podle mě tady tohleto vnoření se do těch textů, rozumění tomu právu, rozumění paragrafům je hodně racionální a právníci jsou hodně v hlavě. Jo, že když třeba mám klienty právníky, tak se často shodneme, že je pro ně vlastně těžký i říct, co prožívají, protože fakt jsou tak naučený, že jako v té hlavě všechno analyzujou, že furt jako vlastně analyzujou, no. A pak připustit tam ty emoce je někdy jako docela těžký, no. Tak, to jsem se zase rozvykla. No. To je v pořádku, to je podcast. Dobře. To je k tomu určený. Dobře, tak jo, tak to jsem tady správně. Jo, přesně tak. Napadá mě, je teda hodně právníků perfekcionistů. Mm-hmm.
A jestli jo, tak proč? Jo, no na to není studie, jo. To si tak můžeme jenom jako kdyby spíš jako ze zkušenosti říct a jako co jsem třeba tak jako četla, poslouchala, tak to vypadá, že jako právníků perfekcionistů není málo, jich určitě jako víc než běžný populaci. Jo. A teď tam byla často otázka, jestli jako fakt třeba určitý typ osobnosti jako lákají to studovat to právo, nebo ne. Což se úplně jako neověřilo, že asi spíš ne, že to bude tak jako jak běžný populaci, ale vlastně co je v tom právu častěji vidět, je jako kdyby ten tlak na ten jako kdyby sociálně předepsaný perfekcionismus, jo? Což jako vysvětlím, to je fakt jako tlak, co cítíš jako zvnějšku, jak bys měla fungovat, jo? Že cítíš, že ty lidi kolem, ta firma nebo ten úřad nebo cokoliv vlastně má hrozně vysoké očekávání na to, jak ty pracuješ, jo? Že fakt máš jako podávat vysoký výkon, ideálně bez chyby. Jo? A tím pádem ty cítíš, že i když tu chybu uděláš, že selháváš, že nejseš dost dobrý právník. A takových zážitků jsem slyšela jako hodně, že hodně lidí to takhle jako prožívá. Jo? Že fakt si myslím, a je to velice jako zajímavý, že máme, jako kdybychom v tom prvním ročníku na právnické fakultě, a možná už předtím, jo, představu dokonalého advokáta, právníka, jak vypadá. A pak vlastně celý život, co to děláme, se s ním tak trošku jako srovnáváme. Jo, jako jestli už je to dost. Jo. A proto třeba hodně právníci mně přijde, jo, teďka z mý zkušenosti, že řeší imposter syndrom. Jo, že vlastně fakt syndrom podvodníka, co já tady jako dělám, jo, jako ještě na soudě třeba, jo, že zastupuji někoho, pane bože, já, jo, a ty právníci byly úplně jinak, že jo? Takže často třeba takový ty berličky v uvozovkách, jo, jak to my právníci asi pravděpodobně řešíme, je, že fakt hezky chodíme oblíkaný, že vidíš prostě na té fakultě, jak tam ještě lidi sem tam dojdou v té mikině a tak, ale ono se to postupně mění a prostě v těch dalších ročnících, a teď nevím, fakt už jsem dlouho nebyla na fakultě, ale za nás to tak třeba bylo, že fakt jako bylo docela velký procento zastoupený, co tam fakt v těch sakách a chodili, že to je taková uniforma a že ti to dodává nějaký vážnosti. Tak to mám pocit, že to je taky taková jedna ze specifických věcí. To můžu potvrdit, protože já jsem studovala na fakultě stavební, která je hnedka vedle právnické fakulty a chodí se stejnou cestou. Ano, a teď jako dokázal na první pohled rozeznat stavaře od právníka. To byla jako buď zimní bunda, anebo kabát. Kabáty doprava, zimní bundy doleva. Ano. Batohy doleva, taštičky přes rameno doprava. Jo? Úplně přesně spoznal podle vizuálu, kdo jako chodí na práva a kdo chodí na stavárnu. Mně to přišlo úplně brutální. Jako. Takže je to hustý, to je hustý, že to má i takovýhle jakoby vizuální nějaký jakoby nárok. Jo, jakože fakt si myslím, jako fakt je to strašně zajímavý, že je to hodně intenzivní ta představa toho dokonalého a toho správného, když mluvíme o perfekcionismu, jak má ten správnej, ten fakt jako ten, co si zaslouží říkat si právník vypadat, jo? Že fakt si myslím, že to máme jako před sebou hodně a přemýšlela jsem, odkud se to bere. Mně přijde, že i jako kdyby v České republice je i a asi i jinde, jo, ale vlastně tady vnímám, že jako je to hodně statusový. Jsi právník, hodně rodičů si přálo, že jo, doktor nebo právník. Jo, že to je fakt status, jo. A jestli i z těch filmů, jo. A vlastně ale i z těch jako nějakých dovedností, jak dokážou, těch právnických seriálů taky není málo, že jo. Takže tam jako Harvey Specter, že jo, tak potřebuji vychrlit, jo, jakože jeden paragraf, už vím rovnou i jako ten judikát, jo, a tak. A vlastně ty nároky jsou docela jako vysoký potom, takže pokud se srovnávám jako s tímhletím nějakým ideálem. Takže to si myslím, že fakt hodně právníků má tady tu představu. Srovnává si to hodně. A samozřejmě jako firemní kultura nebo kultura jako na úřadech, to, jaký máme očekávání od ostatních, jak fungujeme, tak samozřejmě tam taky hraje roli, že jo. Tak to jako podle mě tam se taky jako s tou chybou moc nepracuje, spíš by neměla být, jo. Mě tohle hodně zaujalo, to, jak jsi mluvila vlastně o tom,
že je to práce, kde vlastně jako je tlak na to, že nemůžeš udělat chybu. A mě jako perfekcionistu to strašně jako zaskočilo, že by jako mohly existovat práce, kde můžeš udělat chybu. Ale já to vnímám jako ze svý jako optiky, ale uvědomila jsem si, že tam jako je rozdíl, protože si myslím, že je rozdíl v tom, jaký je dopad té chyby, kterou jako uděláš, což chápu, že jsou profese, kde ten dopad je jako větší. A předpokládám, že to ti právníci jsou jedna z těch profesí, kde to má jakoby, řekněme, přímý dopad na život nějakého dalšího konkrétního jedince, nebo popsala bys to takhle, nebo jako... Asi jo. Jo, určitě. Jako já pořád mám v hlavě někde vzadu, jakože a co chirurg, že jako tam nechceš úplně, ale tak dělali to jako zase neříkáme, že právník je jakoby ta nejtěžší práce, kde je nejvíc perfekcionistů na světě, ale že prostě je v něčem, víš, snažím se najít, v čem jsou teda ty specifika, v čem to teda je, že je tam takovýhle tlak, že je to v něčem specifický a možná i o tom mluvím proto, třeba kterých dalších profesí by se mohly týkat jako podobné věci, podobný jako zastoupení perfekcionistů, podobný tlak, podobný stres, jo, a tady tyhle jevy, který jsi vlastně zmínila, že se tam můžou vyskytovat. Tak. Jo, já si myslím, že určitě jsi to vyhmátla dobře, je to ta zodpovědnost, podle mě velká, hlavně, že jako, ano, a pracuješ jako vlastně s klienty, který mají taky úroveň nějakého očekávání, jo, že myslím si, že u těch klientů je představa, jak funguje teda ten správný právník, jo, jak vypadá ten jakože dokonalý právník. A vlastně to taky vytváří nějaký tlak a očekávání a zároveň jasně máš prostě klienty a teď záleží, jo, v který profesi, jo, zrovna si zvolíš, protože tady mluvíme o advokátech, ale i o soudcích, o koncipientech, o notářích, jo, a prostě potom ještě na lidech, co pracují, právníci, co pracují prostě na ministerstvech, jo, takže to je obrovský range toho, kde všude můžeš pracovat a tam ten kontext je fakt jako jiný, ale obecně jako ta tolerance té chyby je fakt jako minimální, že to tam fakt jako nastavený takhle, i když třeba mně přišlo, že to nemělo úplně přímý dopad na nějakého člověka, že něco se tam špatně napsalo, tak i tak ten tlak tam byl jako kdyby cítit. Já to říkám nějak jako z vlastní zkušenosti, že když se nám povedlo fakt jako úplnou, nevím, jak se to stalo, jo, ale prostě fakt jako publikovat něco, co jsme jako neměli publikovat, jo, a fakt to byla blbost, tak jsem to řešila jako s informatikem, který to spravoval a vlastně mi říkal, no ale ježiš, no tak se to prostě vymaže, že jo, zítra. Říká, jak zítra? Prostě to musíme vymazat teď hned. Říká, tak z toho se nestřílí. Říká, jak nestřílí? Jo, že fakt jako jsem to sama na sobě zažila, že v jiné situaci mě tam někdo fakt konfrontoval s tím, že fakt to není otázka života a smrti a já jsem to ale vnímala v tu chvíli, jakože prostě to je konec, to je totální konec, jo. Takže myslím si, že fakt ten tlak obecně tam jako je na tu, že tu práci s tou chybou, že to je fakt jako by tam neměla ideálně žádná být. Jo? A samozřejmě si tam nastavuješ systém, že 2 oči, 3 oči to čtou, jak píšeš diplomky, tak i tady se snažíš eliminovat, že jo, tady nějaké chyby, ale chyby se obecně dějou, protože jsme lidi a teď jenom jak k tomu vlastně přistoupí ty lidi kolem, který na to mají vliv, že jo, moji nadřízení třeba, a jak k tomu přistoupím já, jo, že prostě jak udělat potom to, aby se to třeba neopakovalo, jo, a tak, no. Takže je to náročná otázka, co se týče právníků. No. Jo, přemýšlím, že vlastně se to možná může týkat i jiných profesí, kde je takhle nastavená firmní kultura. Že vlastně to nemusí být specificky daný tím zaměřením, ale že určitě jsou jako firmy, kde ta kultura je takhle nastavená. Že ty chyby prostě jsou jako nepřijatelná věc. A tam by to teda mohlo vyvolávat podobný vibes. Podobný vibes, tak. Jo, určitě souhlas. Jo, že fakt mně přijde, že to je něco, když mluvíme o tom jako sociálně předepsaném perfekcionismu, tak to je přesně to ono. Jako často mluvíme o firemní kultuře, mluvíme o nějaký jako bublině lidí, jo, který se navzájem ovlivňujou, jo. OK, tak když teďka teda seš někde, jo, seš právník, nebo seš v nějaký firmě, nějakým podobným povolání, který z tebe udělá sociálně vyvolaného perfekcionistu. Ano. Tak co s tím?
co s tím, no? Teda běž studovat psychologii. Ne, to není úplně, není to odpověď, jo? To jako vyvolává... Děkuji mi, že jsi to ověřila pro nás, pro všechny. Není to odpověď, pardon. Odpověď je jako znova podle mě dost firemní kultura, jo? Že je potřeba dělat něco systémově. Jo? To je jako jedna z věcí, jako jasně, prostě ano, mě to reálně ovlivňuje, ale jako taky to, co já s tím můžu udělat, když někdo hodně řeší ty moje chyby, tak jako je taky omezený, protože prostě on je bude řešit pořád. Že jo? Takže tam je taky, mluvíme o nějakém nastavení toho, jak to funguje v té firmě, jak to funguje v té bublině, jo? Protože nechci říkat, že je to jenom ve firmě, jo? Jak to funguje třeba na tom úřadě, jející jsou tam nadřízení, jak se tam obecně s tím nějak jako kdyby nakládá. Třeba to byl jeden z aha momentů mý vlastně práce, když jsem tenkrát řešila ještě třeba, nebo řeším well-being s firmama, že jsem se potkala s různýma firemníma hodnotama a firemní kulturou. A třeba fakt jako některé firmy mají firemní kulturu, že oslavujou neúspěch, jo. To je úplně jiný mindset a je to hustý. Jakože mě to přišlo fakt hustý se s tím potkat a ty lidi fakt jako fungovali a oni jako neskutečně je to vlastně i tenkrát jako motivovalo, byli otevřený k sobě a vlastně otevření si tam přinesli ty chyby a všichni na nich jako pracovali, aby vlastně se jim vyhli, jo? Že fakt tam měli ten learning mindset, takový ten mindset, chyba se stala, jsme lidi, budou se dít, tak jak to uděláme, aby se tohle dělo co nejméně, jo? Že fakt si to tam přinesli transparentně. Tak to mi přijde jako hustý a byl to velice zajímavý zážitek. Já jsem z toho byla úplně šokovaná, řekla, jak můžete fungovat, ale fungujou. Jo? A je to hodně o tom fakt nastavit si tam nějaký mechanismy, jak o tom mluvit, aby se to přesně neopakovalo. Já jsem mohla nést za tu chybu zodpovědnost, nejenom trest, jo, že je to úplně jiný taky mindset. Když udělám chybu, tak když se mi v hlavě jako přepne hned, jako, no tak jak se potrestám, jo. A nebo prostě, že vím, že přijde ten trest z vrchu, jo, nebo od nadřízenýho. A nebo udělám chybu a přepne se mi v hlavě a řeknu si, tyjo, tak jak si ji příště vyhnu. Jo. To jsou dva různý směry. A ten, jak si té chybě příště vyhnu, je jako nějaký takovej jako víc rozvojový, že se s tím dá pracovat. Když tam mám jako trest, přijímám prostě, tak to znamená, že je dost možný, že tu chybu znova budu opakovat, nejsem moc motivovaná tu chybu nějak měnit. Jo? Tak to je takový hodně perfekcionistický směr, jakože chyba, trest, nejseš dost dobrý člověk. Jo? Takže je to o tom nějak jako kultivovat, přinášet spíš debatu o té chybě a taky předpokládat, že ty lidi ty chyby nedělají záměrně, ale vlastně se jim fakt můžou stávat a je to z nějakého důvodu, jakože mají málo energii, nejsou dost motivovaní, tam může být plno různých důvodů, ale vlastně to tam fakt přinášet jako neměnnou věc, jeho chyby se prostě dějou a neznamená to, že jsi horší právník nebo lepší právník, prostě jsi právník člověk, jo. Takže, ale z druhé strany tam vždycky dodávám, protože to může znít jako, že snížit na sebe to očekávání, to v žádném případě, jo. To jako já tam pořád ty vysoké očekávání můžu být motivovaná, ale je to o tom, co udělám s tou chybou. Jestli ji využiju pro ten další svůj růst, jo, jakože chci být lepší, a nebo jestli prostě si řeknu, tak to nemá vůbec smysl, možná bych neměla být ani právník. Nemám vůbec jako oprávnění vůbec v téhle kanceláři pracovat a tak, jo. Jo. Ale jako, jo, může to takovýhle věc jako vyvolávat. Ne, já to jakoby znám, tady ty monology, takže... Ano, jo, takže ano, i to se může dít a vlastně tam hodně cítím ten imposter syndrom v tom, že třeba některým lidem to i zabraňuje, jo, jako
jít na ty vyšší pozice právní, protože fakt jako cítí, že nejsou dost dobrý, jo? Že ty chyby budou dělat a tak radši zůstanou jako někde spíš, kde to nemá ještě takový jako význam ta chyba, jo? Mají fakt strach jít vejš a to mě pak přijde potom naopak jako líto, že si říkám, ty lidi na to fakt reálně mají, ale mají tam možná takovýhle jako myšlenky sem tam, že nejsou dost pořád, dokud ty chyby dělají. Ale jako ty chyby jsou fakt jako nevyhnatelné. No. Takže jo, třeba takový jako fuck up nights pro právníky, viď? Tak vím, že někteří už to jako dělali, byly takový akce, myslím si, že jsou fakt jako podpůrný, že někdo slyší, že fakt i úspěšní právníci dělají chyby, fakt. Jako. A to jsou nějaké jako setkání, kde se sdílí tady ty Já jsem tam nikdy nebyla, ale vím, že třeba se už něco takového organizovalo a přijde mi to jako skvělý. No, že tohleto normalizovat si v té profesi, že opravdu jako děláme ty chyby. Já vím, že je to strašně těžký, ale jo, jako myslím si, že to je fakt jako jedna z věcí, které pomáhají sdílet to, normalizovat to a nějak to jako vlastně ten narrativ trošku jako měnit, no. Super, tak to je teda jako jedna věc a je to spíš jakoby, jak bych to říkal, nástroj, jako jak to uchopit zhora, to znamená jako měnit ten pohled, řekněme, té firmy na to, té společnosti na to, jo, jakoby měnění toho prostředí, což samozřejmě může udělat i ten člověk ze spodu, ale chtěla bych teďka jako vymyslet tady nějaký nástroj pro ty, který nemají tu moc nebo se necítějí na to měnit ze spodu tu firemní kulturu, ale prostě jsou v té situaci, že jsou jako právníci nebo jsou v podobné profesi, kde jako tohle zažívají, jo? Kde se u nich možná už i projevují nějaký tady ty, jako, jak říkáš, jako problémy s duševním zdravím, které jsou s tím spojený. Tak jak se sebou nějak pracovat? Nebo i třeba jako, ne už když v tom seš, to jako třeba nějaká akutní pomoc, ale jako co zvolit jako nějakou prevenci, abys v tom vůbec dokázal v tom prostředí zůstat zdravý, duševně. To je vlastně, to je hrozně těžká otázka. Jo. Děkuju ti za ní, ale vlastně přesně mně to přijde jako důležitý si říct přesně, co já ještě můžu ovlivnit a co ne. Jo. Že přece jenom jako, když jsem v nezdravém prostředí, tak nemůžu od sebe očekávat, že prostě budu skvétat, jo, a bude se mi tam dobře dařit, jo, protože když si představíš tu kytičku, která jako roste a vlastně nikdo ji nezalévá, ještě jí jako tam dají nějaký pesticidy a není tam moc kyslíku, tak vlastně jakože ona je ráda, že nějak roste, ale vlastně nikdy nevykvete, jo, tak to jenom vlastně přijde jenom říct, že vnímám i tohle, jako co se týče duševního zdraví aktuálně, že často třeba přijdou lidé nebo chodí na terapii, řeknou, no tak jako všechno tady na světě je v háji prostě, ale já teda na sobě budu pracovat a bude to dobrý. A já právě jim říkám, hele, jo, mně to přijde super, ale vlastně to má taky nějaký limity, jo, protože žijem v nějakém prostředí, jo, ale jo, tak to mně přijde vlastně důležitý říct. Jsem v nějaký firemní kultuře nebo úřadové kultuře, prostě v nějaké kultuře žiju a má to nějaké limity. A to, co já můžu ovlivnit, jo, je, jak pracuji s tím svým perfekcionismem, jo, jestli teda mluvíme primárně o tom perfekcionismu, jak se tam můžu nějak jako obstarat a co si tam můžu vlastně pro sebe říct, tak mně přijde, že nejvíc efektivní nebo nejradši pracuju s nějakým jako sebesoucitem, jo, že ten perfekcionista často vidí věci černobílé, že buď je to dobrý a je hoden odměny, anebo je to špatný a prostě radši mi ani neplaťte, já to radši tady odřu. Jo, že fakt je to černobílý a ten sebesoucit dělá to, že začneme odlišovat ty odstíny té šedé mezi tím. Jo? Jakože třeba je to dost dobrý jako na 80-90%. A vlastně, když to proberu se šéfem, tak on s tím bude taky v pohodě. Vlastně si i s ním vykonzultovat jako ty moje představy a jaký on má představy, že je jako dost dobrý nebo jaký jako má na mě nároky. Jo? Třeba se to dost liší.
Jo, že já si na sebe většinou kladu ty velký nároky a vlastně ty si nějak zrevidovat, jako co je teda dost dobrý a když udělám tuhle chybu, jak s ní budem teda společně jako, mám to říct, nebo jo, vlastně vytvořit si to prostředí, abych jako jediný, co nebylo, je ten můj vnitřní kritik, který mi řekne, stojíš úplně za nic, jo? To vůbec ani nedělej, radši promysli ještě svůj kariérní směřování, protože tohle to není, jo? Tak aby se mi tam tohle nedělo, jo? Tak ten sebesoucit fakt jako jde potom řešit si v sobě, hele, jsi taky jenom člověk, ty chyby děláš, sledovat svoje nějaké jako emoce, jakože jak se tam cítím, jak bych se tam ideálně chtěla cítit třeba v té práci a zároveň to jako normalizuje tu chybu, jakože ano, dělám ty chyby, ale vlastně se pořád můžu nějak jako učit z těch chyb, jo. Takže i nějak jako si tam pěstovat, když jsem použila tu analogii těch kytek, tak toho zahradníka, jo, si vytvořit, který vlastně je ochoten to zalívat, jak vypadá, co mě tam nějak jako vyživuje a tak, co vlastně jako mi pomáhá, abych se v tom jako celým cítil jako líp. Někoho, kdo o mě pečuje, jako o lidskou bytost. A nebýt na sebe tak tvrdý, jo, v tom, že fakt jako, že existují i odstíny toho, který jsou dost dobrý a vlastně můžu být jako normální, super právník, i když jsem tam udělám chybu. Jo? Což je vlastně to nejtěžší si to vůbec říct. Někdy pro někoho, jo? Ale je to tak. No. Přemýšlím, že možná by bylo dobrý a je říct, co to teda ta péče o tu duševní zdraví je. Jo? Mně přijde, že to je furt hodně pro spoustu lidí hodně jako vágní pojem, který jako zavání tím, že jdeš jako na masáž, nebo víš, nebo že si řekneš 3 věci, za který jsi vděčnej a to je jakoby ono, ale tak nějaký jenom jako možná na nějakým i třeba příkladu, jako jak to třeba může vypadat, když člověk o to svoje duševní zdraví pečuje. Jo, tak to se budu muset zamyslet asi teďka. Přemýšlím, jo. Já věřím, že pro tebe to jako norma, jo, nebo jako víš, že ty to vnímáš, jako že to lidi jako běžně dělají, nebo ty to vnímáš, ty nástroje, jaký existujou. No, asi bych vlastně začala od konce. Jak to vypadá, když se o to duševní zdraví jako starám a nějaký ten ideál, jo, jakože přemýšlím, jo, protože tady mluvíme o hodně nějakým, jako, teď řeknu slovo well-being, jo, protože to je zase o kousek výš, než být duševně zdravý. Ještě jako dobře. Jo, jsi spokojený vlastně spokoje, jo, přesně, to jsi řekla hezky, jo, že vlastně i v té psychologii to dřív tak bylo, že se řešilo tak hlavně, abys nebyla jako nemocná, že jo, a i duševně, ale pak se zjistilo přesně, to je ta pozitivní psychologie, že jsou věci, které můžu dělat proto, abych byl fakt jako, abych vzkvétala, jo. Protože duševní zdraví se bere, že to jakoby absence nějaké nemoci, absence nemoci, jo, ale my chceme jako být vejš, dobře, jo, to je hezký, to se mi líbí. Jo, přesně, tak to je ono, jakože to je i nějaký jako, to je ten důvod, proč mě psychologie extrémně baví, i jako terapie mi dává velikánský smysl, že to není jenom o tom, že odstraníme ty překážky, ale najdeme způsoby, jak to udělat, abych se v tom životě cítila dobře, jo? Aby mě ten život bavil, aby mě třeba bavilo i ráno vstávat z postele a prostě těšit se na ty věci. Jo? Tak to si myslím, že to je jako taková definice toho well-beingu, jo? Že fakt dokážu vzkvétat. A když vezmu tu kytičku, že ta kytička fakt může jako rozkvést. Jo? Tak jak to vypadá, když chci rozkvést? Co pro to mám jako udělat? Ten jako základ je vlastně si fakt jako asi říct, v čem teda já funguju, co je ten můj jako normál. A ať je to teda, víš, jakože ono je to totiž stejně jako hodně složitý kontext, jo, jako prostě my žijeme, ale žijeme v práci, mimo práci, máme koníčky, žijeme v Brně, v České republice, v Evropě a je tam plno věcí, co nás ovlivňuje pořád. A proto je důležité se podívat na všechny ty oblasti. A možná se nemusíš ani dívat na všechny oblasti, ale vlastně tak nějak už podvědomě cítíš,
který ti berou energii nebo kde to nefunguje tak, jak bys jako chtěla. Jo. V ideálním případě hodně těch oblastí nějak funguje a vlastně ti dává třeba i nějakou energii nebo máš tam prostor dočerpávat energii. A přesně to je to místo, podívat se, a teď jsem furt vágní hodně, jo, ale něco mě štve v práci a cítím, že se tam jako netěším. Aha, možná je to takový jako prostor na tom mrknout se, co tam teda jako nefunguje, jo. Nebo co by tam mohlo naopak fungovat líp, aby mě se tam líp jako dařilo. A kromě té firemní kultury je to třeba i to, že se podívám na to, jak pracuju, ani ne tak time management, ale vlastně jak pracuji s mýma myšlenkama, když jdu z práce. Jo, třeba to, já si myslím, že je jedno z hlavních témat péče o duševní zdraví, jakože work-life balance, buzzword, jo, ale prostě teď už se to taky trošku jako předělává, že work-life balance úplně jako nefunguje, to je v ideálním světě, jo, ale vlastně jak to můžu dělat, že umím přepínat, že si tu práci umím pozvat do toho života, ale zároveň umím i jako si odpočinout, nemyslet na tu práci. Jo. To je jako samo o sobě vlastně taková jako schopnost, podle mě. A dá se taky pilovat a nějak na ní pracovat. Stejně tak, jako je, když mám v mém životě něco jako třeba úzkosti, jo. Nebo třeba i trošku jako nějaký depresivní myšlenky. Jo. Tak jako vím o tom, tak ta péče o to je buď jít za nějakým odborníkem, nebo si o tom aspoň začít jako trošku něco zjišťovat a vlastně se nějak jako opečovávat v tom, že mít prostor pro sebe, zjistit, co mě jako funguje. Jo? Že teď přemýšlím nad tou tvojí otázkou, je to fakt široký, jak se o sebe opečovat, ale přijde mi, že vždycky to začíná u té mý otázky, hele, co je tam nějaký to moje bolavý místo, že cítím, že tam je, a tam začít. Buď nějakou knihou, doporučením, podcastem a pak to třeba rozvinout, jít na terapii, nebo naopak najít si třeba nějakou komunitu, kde to ty lidi řeší, kde cítím, že můžu mít nějakou podporu. Jo, že vlastně toho může být fakt jako obrovská škála, ale vlastně úplně jako nejhezčí mi přijde, když máš vizi toho, jak můžeš žít. Jo, jakože vlastně máš někde vytvořenou, jak to vypadá, když prostě seš, to je jako slovo mý kolegyně, jo, v nejlepší kondici. Jo, jako představ si sama sebe v nejlepší kondici, living the best life, který můžeš. A tam, potom, když se dostaneš tam a fakt si to dokážeš prožít, tak je podle mě docela jako pak jednodušší identifikovat, co tam pokulhává, na co bych se měla nějak jako kdyby víc zaměřit. Jo? Bez nějakých jako mnemotechnických pomůcek. Tak to je vlastně takový to pro mě výchozí bod, třeba i někdy v terapii, jo? Že fakt si tak jako malujeme, jak to teda vypadá, když nějak spolupracujeme a dojdeme do bodu, kde ti to dává smysl, kde fakt žiješ tak, jak chceš. Jo? A vlastně je to taková mapička, namaluješ si a podle toho si tam už hraješ s tím, co tam všechno chybí, co tam chceš mít víc. No. Je to komplexní. Je to fakt jako mapa velká. Jo? Fakt mapa toho, kde všude žiješ, jak tam žiješ a všechno se to prolíná. Že jo? No. Přijde mi, že tady ta nějaká vize toho, kde teda budeš žít ten svůj best life, že pro někoho to může být jako dost složitý a možná je někdy jednoduché to zaměnit za nějaké jako materiální nebo statutové věci a možná nějaký směr, přemýšlím, že by mohlo jako pro koho třeba by to bylo složitý. Jasně. Dá se samozřejmě na to spolupracovat s nějakým profesionálem, který vám si pomůže, ale je třeba podle mě si představit jenom jako krůček k tomu, jakože třeba, jak bych jako teďka mohl být jako o kousek spokojenější. Jo, jakože o kousek spokojenější, jako než jsem teď. Jako v té spokojenosti, podle mě. To je ten, víš, to je jako nejlepší kondice, nejlepší jako best life. Že to je vlastně, jako to je ten best life z hlediska toho jako well-beingu. Víš, jakože ne z hlediska mám tryska, soukromé a v tom mě opečovávají 4 prostě prsatý blondýny. A já jsem to viděla, víš, a proto o tom mluvím, že si myslím, že pro někoho ta vize toho jako nejlepšího může směřovat sem, jo, k těm nějakým jako tady těm cílům. Velkým ambicím. Ano, velkým ambicím, přesně, který jsou v pohodě, jestli máte, jo. Ano.
Ale spíš jako, víš, jako jak se teda tam cítíš, jak v tom tryskáči. Co to dělá, že jsi spokojený v tom tryskáči? Čím to je? No tak to je vidět tvé koučovací schopnosti. Přesně, že jdem po tom prožívání, že jo? Jo, tak jo, že proč je to teda zrovna ten tryskáč, proč je tak důležitý, že jo, nebo jako co ti dávají ty kozatý kočky prostě, čím to je, že se s nimi jako, cítíš, ano, jako potom, co je, jak vytváří ten tvůj well-being. Jako co je to, co vlastně jako jinak pro tebe, co jako, přesně, jako nějak si to tam definovat, jít to o kousek dál, přesně. To jako, myslím si, že máme hodně věcí spjatých, že jo, s materiálním nějakým prožíváním, že jedeme 4krát na dovolenou, máme ten barák, že jo, a pak budeme spokojený, tak myslím si, že to je přesně ono jít pofous dál a adaptace, jako co je to tam, když jsem v tom baráku, že jsem fakt jako spokojená a nakonec jako dojdem fakt na nějaký hodnoty třeba. A oni se můžou splnit tím barákem. A je to OK? Můžu to být, že mám pocit bezpečí, že jsem zabezpečil rodinu, že prostě se cítím, že jsem ve svým a kontroluji ten svůj prostor. To je OK všechno, ale může to být jako důsledek toho materiálního něčeho, ale přijde mně tam hrozně důležitý cítit, co je ten well-being. Jo, a myslím si, že to je přesně to, ono se to tím může splnit, ale zároveň, když jdeme o fous za, tak vlastně tam můžeme zažít nějakou flexibilitu, že třeba je jiná cesta. Jasně, to nemusí být fakt tím barákem. Nemusí to být tryskáč. Nemusí to být může to být třeba jenom malý letadýlko. Nějaká cesna prostě. No. Ne, protože záleží, co to je. Jasně, může to být jachta. Třeba zjistíš, že jde o luxus, anebo že jde o lítání, chápeš? Když mluvíme přesně o tom perfekcionismu, tak i vlastně ta flexibilita v tom, že si tam najdu jiné cesty, jak to udělat tak, aby to pro mě to dalo tu hodnotu, tak je určitě jako hrozně důležitý. A vlastně mě i tam napadá dost jako taková ta cesta k té vizi jako často vede přes nějaké hodnoty. Jako uvědomit si, co je pro mě důležitý, co je pro mě priorita, jestli je to nějaká svoboda, jestli je to nějaká, jako teď říkám, i autonomie, ale nebo i jako hodně komunita. Prostě tyhle ty jako si vyřešit tuhletu věc, mně přijde, že to je fakt krásný kompas k tomu si říct, co dává smysl mě a co ne a co mě může vést přesně k tomu nějakému, že se rozkvetu někde, nebo k tomu skvětání, že to je taky jedna z těch cest. No. Moc hezký. Je to moc hezký. No. Co mě líbí, jako a jak jsi tady nastínila, nebo já tam v tom vnímám takový dvě jako cesty. Jedna je, který podle mě jsou jako paralelní a obě jdou dělat zaraz, a jedna je jako snaha měnit to prostředí samotný, tu firmní kulturu, teda konkrétně tady ty právnické profese, očekávání, jaký od ní jsou, tak to je jako jedna strana. A druhá je teda vlastně jako hledat prostředky k tomu, jak živit tu svoji kytičku, aby rostla i v prostředí, který třeba není úplně optimální pro růst, tak jak si ty živiny a vodu dodat svýma vlastníma prostředkama. A tam nějaký nástroje už vlastně se jako teda zmínila, který k tomu můžou přispět. Jo. To jsi hezky zhrnula. Dík. A přemýšlím, co ještě dodat, jestli je něco, co ti přijde důležitý v tomhle tématu, nebo bys chtěla vzkázat tady svým právníkům, aby věděli, nebo aby jsme to neopomenuli zmínit. No, mně přijde důležitý teďka poslední dobou i díky těm ženským kruhům, co třeba děláme pro právničky, vlastně říct právníkům, že v tom nejsou sami. Že mně přijde i to, když jsme se o tom vždycky s kolegy bavili, takže to přineslo takový jako fakt uvolnění, takovou jakože uvolnění, normalizaci toho celého, že fakt jsme tam jako lidi a vlastně, že si máme kde postěžovat, nebo naopak vlastně, že se můžeme i poplácat po těch zádech, že jako mně přijde, že to sdílení teď je něco, co mi tam stále jako chybí, že ne vždycky mám na tom úřadě nebo kdekoliv jinde vlastně prostor o tom otevřeně, transparentně mluvit. Že pořád jako vlastně i tím, jak jsem říkala, že ta chyba jako je fakt blbá, v tom právnickém prostředí, tak fakt jako mít někoho, kde můžu říct, že jsem tu chybu udělala, je pořád poměrně jako vzácný a
přijde mi, že to sdílení je fakt jako lék na mnoho věcí. Jo. Tak to mně přijde jako, že vědět, že v tom nejsme sami, normalizovat to, že nemusíme být dokonalí, že fakt to právo chceme třeba dělat jinak než Harvey Specter nebo někteří právníci, kteří prostě jedou hodně tuhle linku, jo? Že fakt jsou krásní a jde z nich trochu strach, jo? Jako, to je aspoň moje takové jako vnímání, jo? Že jsou až moc učesaný a tak. Ale jo, že fakt to jde, že každý si to můžeme dělat po svým. Tak, jo? A fakt jako tam ten prostor na to je a vlastně i mám pocit, že to jako trochu poličtí to celé právo, jo? Že přece jsme každý v něčem specifický a silný a je tam pro nás prostor v tom právu, jo. Teď to zní úplně, jo, tak jakože taky vize, jo, a jsou tam ti jednorožci běhají, jo, ale fakt mně přijde, že třeba já to vidím v té psychoterapii, jo, že my tam mluvíme o tom, že opravdu každý psychoterapeut jasně vystuduje nebo dělá nějaký směr, ale stejně je tam prostor pro tu individualitu. Jo? A já vnímám, že někdy vlastně je těžký pro nás právníky tam tu svoji individualitu fakt v té právnické profesi žít a vystoupit trochu z toho boxíku. Jo? A tak to bych si moc přála pro nás, aby se nám to dařilo víc. Jo? Aby tam ten prostor byl a abychom cítili, že tam ten prostor je. A že to může být inspirující pro ostatní. Tak to je něco, co bych jako chtěla vzkázat. Dík moc za ten závěr, pozitivní a příjemný a laskavý. A všichni rozsuchaní právníci, prosím, dejte tomuto videu like a pošlete to dalším rozsuchaným i učesaným. I učesaným právě, jako ano, buďte přesně. Takový, jaký chcete být. Je pro rozsuchaný učesaný právníky. Ano, přesně tak. Takže tak, já ti moc děkuju, Evi, že jsi si udělala čas tady na ten přiměřeně perfektní podcast. Děkuji, že jsi byla přiměřeně perfektní. Tak jak se sluší a patří. Děkuji, že taky jsi byla přiměřeně perfektní. A vás všechny ostatní zvu k odběru tohohle podcastu a budeme rádi, když ho budete sdílet těm, který si myslíte, že by mohl zajímat nebo že by jim třeba mohl pomoct. Tak jo, mějte se hezky. Čau. Pa, pa.